Zažil jsi někdy nebo viděl jsi někdy šikanu na vlastní oči? Já jsem viděl šikanu, vlastně jak já, tak Honza, tak Pavel, vlastně všichni, my všichni tři v rámci firmy jsme na základní škole zažívali to, že jsme byli součástí mlčící většiny, takzvaně jsme se báli o šikaně promluvit, když jsme ho viděli, a na základě toho i vznikl projekt Nenech to být, kdy jsme to vytvořili tehdy právě na gymnáziu, že jsme přemýšleli nad tím po těch nějakých 2-3 letech, co jsme vytvářeli různé vlastně projekty na zakázku, na mobilní hry, co bychom mohli udělat, co bude čistě jenom dobročinné, co pomůže. A právě nás napadl problém právě šikany, protože jsme viděli, že bychom mohli nějakým způsobem v téhle oblasti pomoct, je nám to blízké, a rozhodli jsme se digitalizovat schránku důvěry, protože třeba u nás na základní škole tak byla schránka důvěry fyzicky, byla naproti ředitelně na té nejfrekventovanější chodbě na škole,